Ahoj, tečoste lidi, já jsem Augustina a dnes si zahrajeme hru Counter-Strike Global Offensive, co mi poradili kámošky. Už jsem to jednou hrála a myslím, že toto je moje vysněná hra. A já nepřátelé, musím je zabít. A do prdele, prdeloucí zhebla jsem. To nevadí, teď Jim to napřu. Ojoj, tumc, telele, taj, tumc, esebet, ses, u, oje, oje. Omlouvám se za zpěv ve videu. SSGčko neberu. Nikdy jsem neměla ráda machine guny. Radši mac 10. A jdu si pro tu výhru proti profesionálním hráčům. Ježiši Maria, já zapomněla, že se to vždy musí držet. Opa. Jdu hrát za bota Františka. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak jsem ve skupině Dinosaur. Na Prima Cool jsem četla, že když tam jsem, tak dostávám 1 euro za 1 hodinu. Tak si vemte, že pouhých 600 hodin a mám AVP Dragon Lore. To jen tak nikdo nemá. Jdeme plentnout bombu. A já to se musí držet do prčic. Ej, je kruci písek, sklení slav zamešitý SSI son, olo, kruci rekt, no. Beru AK-47 Blue Laminate. Stojí to 351 eur tečka. Ty vole, to se jen tak nevidí. To se mi povedlo velice. Ty krávo, já jsem nějaká dobrá. Kenstina S. Ty vole. Ty vole. Koukala jsem se na Let's Play od Václava Lepidla a on tady snajpoval, ty vole, a měl ten case nebo alias nebo jak se tomu říká. Ty vole. Ty vole voloucí. Jdu plantnout bombu. A pak ji musím strážit před fízlama nebo ji zničí, ona pak nevybouchne. Takže jdu do akce, nikdo mi moji bombu nebude ničit, sakryš upří fialek. Do prdele, teď jsem se ale nasrala. Do prdele, tak jsem se ale nasrala. Dobře, teď si vezmeme nějaký machine gun, no lidi tomuhle říkají autonoob, ale nevím proč. Asi proto, že to stojí 5000 a 5 plus 5 je 10 a 10 nikdo nemá rád. Ježiši Maria, kruci vlk, on mi vlezl do cesty a teď mě určitě reportne za to, že jsem ho zabila, sakryš kruci skřínka. Ty vole. Zase mi lezou do cesty, debilové. Sorry za vulgarizmy, sorry. Ty vole, to se povedlo. Prej na zabití s revolverem potřebujete mířicí skill. Ty vole, jsem Kenny, S, a prej pravé tlačítko je na dálku a levé na blízkost. Tak to jdeme otestovat v praxi, broučci.
Ty vole. Tak miláčci, já myslím, že se teď rozloučíme a příští video budu mít Dragon Lore. O to se vsaďte. Napište mi, jakou mapu mám na počet příště, miláčci. Miluju vás a vy mě taky. Muck.